Ty vole, tak jsem dostal úplně docela dobrou zakázku, víš co, mám to za takzvanou intelektovou reputaci ve strži. Jdem zkusit se střelit míč, víš co. Já ho ještě nevidím, počkej, zkusíme to. No tamhle, můžu kopnout první? A nebo radši ne, počkej, ukáž. Já nevím, jestli bych se trefil, já bývám docela dost mimozní, víš co. Tamhle ti zůstal, jo. Ty vole. Takový blbý místo docela. Možná bych šel se střelit odsaď. Ale nevím, jestli bych se tam trefil. To se asi netrefím. Já se tě jenom dostatají na tu první větev, já se pak vytáhnu, já se jenom tam a byl tam, ale... To jsme dělali. V podzimu se ti hlásí od mikrofonu Majku, dvůj krále nad Labem, bro. Já jsem ten rajdl ze dvora, já jsem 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 rajdl ze dvora. Čus lidi, tady jsem já, zamotám vám hlavu. Jsem si zrovna říkal skvělou myšlenku před chvílkou, že jsem si navlíknul na tu svoji podstatu takovou jakoby buřinku, jako má ten pán Tau, ne? Nebo král Krá. Takže já jsem král Krá Maga Bráškové a jedu si hodně velký serky, že zamotám často hlavu i sobě. Fakt. Ale musíte mi k tomu dát jakoby příležitost, ne aby jsme se hned máčili nebo tak něco, ale aby byla spíš sranda. My jsme jako fakt hodně, že furt sedíme na svém křesle, a myslím to, aby jsme šli mezi lidi, ale pak jdeme mezi lidi a jsme hrozně šťastní, jsme happy. Takže mě nechte prosím přitom, snažil jsem se malinko koukat do objektivu, to jsem vám chtěl říct. Pozdravem, Jirka, Felix, Zoko, čus.